0,9%. Já doufám, že už to je ten poslední. Okej, okay, Tomber tam lupnul světlici, přepíná na G36, střílí. Tous, tam jdeš. Okej. Okay. Můžeme prosím zničit tady to? Děkuju. Okej, okay, poslední z nočnomůrných pilířů padl. Nepřirozená temnota začala ustupovat. Kolonisté si s úhlavou vydechli. Okej. Okay. Světlo! Já jsem nemyslel, že už ho někdy uvidím, čeče. Okej. Okay. Ještě nějaký z nich žijou? Nebo takhle, nějaký z nich žijou, ale nějaký z nich ještě chodí. Okej. Okay. Všechny je doražte, okej? Okay? Je mě jedno, kdo to udělá, jenom to prostě udělejte, ok? Kde je Kate? Pojď. Máme tady Parchanta. Máme tady Parchanta, který si myslí, že uteče svýmu osudu. Šiši Kriste. Ok? Noste sem, ať se stromy napapá, jo? Šiši. Tombert. Ok, máš G36, dobře. Dorážej, jo? Okay. Srnky si tady poklidně pospávaj, ha? Hej, přestala masakrovat entity, zmasakrovala vůbec nějakou? Málem se k ní dostala. A chtěla zmasakrovat toho Noctolita, potvora jedna. Okay. Přesně proto je všechny dorážíme, jo? Přesně proto. Člověk nikdy neví, kde v sobě najdou tu poslední špetku síly. Upřímně, možná se k ním přibližovat na blízko není ta nejlepší volba, co? OK, ale taky Tomber musí žít dost blízko na to, aby strefil, bratře můj. Jo, to zase nějaký balans musí být. Tohle je fascinující DLC. Zaujímá halucinace. Jako takhle. Ta tma byla mnohem hrozivější než kdejakej raid. Bez těch Noctolitů, OK? V momentě, co ještě zjistíte, že tady jsou tady ty parchanti, tak to je úplně nová vlna. Až si připadám, že bych normálně uvítal nějaký mechanoidí raid, jo? Nechci to zakřiknout, ale sakra. Můžeš nechat Němu na pokoji, co ti kdy udělal? No kdo jde? Padej. Okay. Ježíš, někdo ho doražte, mě jedno kdo. Okay. Oh, bože. Tak takhle jo. Tak do příště se musíme ujistit, že budeme mít tyhle světla úplně všude. Aktuálně je povypínáme, protože ta elektrika bude potřeba někde jinde. Ale krucí písek, máme je tady aspoň rozestavený a můžeme je pozapínat, až to bude třeba. Fajn, znova můžete zapnout tohle. Můžete pozapínat nástěnné lampy. Okay. Zvolte úplně všechny nástěnné lampy. A všechny je zapněte. Čekat. OK, takhle budou zapnutý. Zkuste zapnout ty sluneční lampy. OK, tentokrát je to hudba na místě. Tentokrát to je zasloužený, OK? Co jsme ještě vypli? OK, vrtačka funguje. Tahle vrtačka funguje, můžete zapnout tuhle vrtačku. Hele, Kate, budeš mít novýho meka. Dovedete si představit, kdyby během tohle přišla ta solární erupce, která vypne elektriku? My jsme byli regulárně v hajzlu.
postavit pochodně a doufat, že nám budou stačit. Ok. Přemýšlím, určitě budou ještě věci, co ona si dává koupel. S blitkama v místnostech, zasloužený. Ok. Můžeme zapnout tohle. Fabrikační jsme nevypínali. Otáhněte tenhle bordel, prosím, rafinérii jsme nevypínali. Výzkumná stanice funguje, dobře. To myslím, že budou takový ty důležitý věci. Čerpadla a boilery. Takže jsme bez vody. Nejenom bez horký vody, ale jsme bez vody. Ok, ok, něco ještě v tom vodojemu. Bimbo už si zase hraje. Už si zase může užívat dětství. Šílený, vám povídám. Tohle by měly být ty nejmenší problémy, Verneši, hele. Ok. Šílenosti. Už ho máme? Hele, zdravíčko, chlapče. Zdravíčko, Bupe. A udělej ještě jednoho kajet. Okay. Musíme vyníst odpad. Musíme vyníst odpadky. Chybí ocel. Co ještě je novýho? Hele, těmhle ale naše hrůzy nekončí, jo. Jenom aby bylo jasný. A jak to vypadá s těma plamenometama? OK. Máme 6 pokročilých zbrojí. 6 lidí by mělo jít dolů. Viděl bych to na 2 plamenomety. Kolik stojí jeden? 80, 82 komponenty, OK. Chemický palivo máme. Komponenty nemáme. Co ještě ale novýho pod sluncem? No, nemám pravdu. To je vyčerpaná, jo. Protože má návyk na psiák. OK. Možná bychom mohli dostavit tenhle nesmysl, co? Zoe, můžeš zkoumat ty hulváty? OK. Hele, myslím, že tohle je naštěstí za náma. Můžeš. Tak pojď se podívat, co z toho zjistíš. OK, naštěstí víme, že ty noktolové nejsou zase tak nebezpeční, takže když jeden uteče, myslím, že tady ty střílny udělají jistou paseku, jo? Hele. Je tady přímo na to vhodný tlačítko, paráda. Musíme kliknout na tohle? Ne, musíme kliknout na něj, co? OK. Sem. Protože já nevím, co to zkoumání dělá. Já nevím, jestli nám to dá jako k tomu anomalii výzkumu tady. No jo, tak si pochutnejte stromky naše. Proximitní detektor. Můžeš detekovat neviditelné creatury. OK, tak to pohlo s tímhle výzkumem. Hele, rušivé světlice. Tvarování bioferitu, jo. To znamená, potřebujeme... Potřebujeme extrakci bioferitu. Něco nám povídá, co? Jen se mu to moc nelíbí, Heizlikovi. OK. To znamená, dalo nám to k výzkumu. OK, takže takhle urychlujete anomalii výzkum. Protože když byste zkoumali jenom ten monolit, tak vám to dá strašně málo. OK. Ještě zkoumáš monolit? Ne, hotovo. Hele. Pojď ho zkoumat. To je novej soundtrack, ale jsou certifikovaný pecky. OK, monolit dal 0,60. Malý zmetek dá nejspíš mít 0,22. OK. Dobře. Takže pokud chcete urychlit anomalii výzkum, tak rozhodně to chce víc tady těch věcí. Takže jich budeme potřebovat víc. OK, a já za jak dlouho můžeš zkoumat? 1,9 dnů a monolit je... OK. Takže všechno to je jednou za 2 dny. Dobře.
Prosím, otáhněte všechno tohle harampádí, protože to je hrozný. Sto dvacet devět těch parchantů tady je, jo. To je šílený jen tak mezi náma, šílený bando vám povědám. Okej, opravujeme naši základnu po těch svinstvech, co se tady odehráli. Po těch zvěrstvech. Okej, kde je ten druhý? Samozřejmě, že je na opačném konci mapy, kde jinde by byl, že jo? Co dělá Kastamos? Opravuje. Když ho nemůžu dělat ty komponenty, protože nemáme ocel, co? Tady ještě něco je. Tady ještě něco je. Dobře. Dejme tomu, hele. Dejme tomu. Furt jsem ještě úplně nevstřebal tu dlouhou noc, co jsme tady zažili, jo. To byl nářez. Okej, hele. Hele. Tady už bohužel není stromek, co by mohl papat. A asi se tam nevejdou všichni, ale dejme tomu. Hele, doufám, že teďka nepřijde ten zatracený smrti mrak, jo. My jsme se těch těl měli zbavit co nejrychleji, popravdě. Možná je tady dobrý důvod, proč máme to krematorium. Já nemyslím, že chybí mrtvoli, čeče. Okay. Jenom bude mít toho jednu nižší prioritu. Ať to dávají k těm stromům, ale když stromky nebudou mít místo, tak... Archonexus. To je to, kde se můžete zbavit svý kolonie a začít novou. To je ideologie, je to jeden z těch finálních questů pro to DLCčko. Okay. Zeman hledá ubytování. Jsem ano. 21 dnů, jo. Hachve, hleme se. Toto je archivová kapsla. Mikroskopické stroje vytvořené super... k čemu mě to je, proč mě to je dobrý? Je jako taková k ničemu. Okay. Soflam? To je asi dobrý, vlste mě na záda, pitomci. Běžte se bodnout. Okay, Bonin nás má docela rád, pojďme zavolat Bonin. Ať pošlou, obchodujde. Se smíšenem. Okej. Okay. Máme dost ocele na tohle? Ne. Proč to opravujeme? Koho to zajímá? Hele, dodělala Kate to velký umění. Ještě ne. Ještě 269, no. Ono to chvilku potrvá, ne, že ne? Okay, takže ještě mám slotíky na dva robůtky, takže uděláme jednoho toho zdvihače a jednoho toho konstruktora. Tady to se furt samo nezasypalo, zajímavě. OK. Další stromek, jo. No a jsem hlavně zvědavý, co se stane, až je tady zastavíme a dáme jim tam teplíčko na to, aby mohli růst, jo. To jsem teprve zvědavý, co tady bude probíhat. Okay, možná to větší topení, popravdě. Teplota. Samá ocel. OK, z břidlice. Když tam furt stojí ocel. Čeče. OK, viděl bych to nějak takhle. Tady už ta část být nemusí, ale když už to stavíme, tak proč ne? OK. Taháme, uklízíme, no. Tak jako bitvou to nekončí, ještě někdo, Ježíši Krista. Ještě někdo musí uklidit veškerý ten Syrahead, co? Varney se zmítá v živých halucinacích, protože má podvýživu. Já když jsem naposledy jedl před 20 minutama.
Fej, proč jsi tak pomalá? Protože máš hapsťák. Ježíš, tak si vem ten budíček. Čem je problém? Hlavně lidi a potřebuji, abyste vrtali. Když tady není Lutz, tak nemáme koho nechat vrtat. Ok. Kastamo, stejně nemáme ocel, tak můžeš vrtat. Vix, můžeš vrtat. Okočil se nám mýval, jo? A ať mu... Chtěl jsem ho zavraždit a tak můžeme si nechat mývala. Víte co? Po tom, co jste tady zažili lidi, si zasloužíte mývala, ok? Myslím, že mýval je na místě, ok? Je to mazlíček a jmenuje se Froggy, Kelsey, Henry. Jmenuje se Henry, ok? Vítej, Henry. Nevím, co tady děláš, nevím proč, se znám ochočil, ale vítej, Henry. Humbert. Potřeba bys něco dělal, chlape. Žerou syrový maso, idioté. A hele. Kate. A pojď. A Joey je naverbovaný a nedělá nic. To není Henry, že ne? OK, to je mýval. OK, Henry, nedívej se, dobře. A uvař něco. Ichtyle. OK. Ha? Nikde nevidím mrtvý losy, to už jsme je odnesli. Pozavraždí tu krůtu tím pádem. Hele, vy dva malí zpratci, dejte si voraz, ať už to znamená cokoliv. Bžum! OK. Samozřejmě, že jsou na opačném konci mapy, kde jinde by byli, že jo? Ne, nemůže to zvěrstvo, hele, otáhněte tohle. Nemůže to zvěrstvo jednou být pohromadě, že ne? OK, tenhle mýval už ale svým osudu neunikne. To je šílený. Touha na jídlo, OK, nějaký jídlo tady je, tak můžeš toužit. Můžeš hodovat, brachu. Parneši, to bude dobrý, nejspíš. Co já vím, nechci ti lhát. OK. OK. No, tak ono se do toho sama hnedka pustí. A taky milujete ignorování problémů, který byste měli vyřešit. Temné vize. To je výborný. Aspoň už víme, že jestli přijde další temnota, tak v základně máme docela světlo, no. Ale je to nehorázný svinstvo, ne? Že ne teda? Okay. Tady pracujeme na tomhle. Znamená to, budeme chtít to potrubí taky výst k tomuhle. K tomuhle druhýmu topení. Ty vole. Ani člověk neví, na co se dívá. Je to jenom prostě šedočervená kašička. Proč žereš to zkroucený maso? Tak seš idiot. To je pro Bonin, OK? Nebo pro někoho. Tady je 17 uvařených jídel. Musíš jíst to maso z entit z nočních můr. Chlapé. Ježiši, tady ještě, ale. Potáhněte tohle vypadá jako cenný věci. Hned jak zjistíme, jak ten blbej bioferit refinovat, ale. Chlápek chrápal, ani nevěděl, co na něj přišlo. Okay. Můžete pomalu začít na tomhle. Nemáme ocel ani komponenty na tu elektrárnu, ale snad eventuálně. Nějaká šáva tam ale teďka je. Tenhle spot můžete zrušit. Pojďte aspoň naporcovat Zoe. Idiot, to snad zítra navaří. OK.
Zajímavý. Proč náhala? Jaká je jejich ideální teplota vůbec? OK, musí to být nad nulu a musí to být pod 58. Takže nesmí tady mrznout. Dobře, takže tím pádem by to chtělo máknout na tom topení. Koukejte na ně, na malý hajzlíky. Furt nám něco chybí z toho prvního toho. Je to nějaký, já nevím, jestli to je nějaký silnější ghoul, protože ten ghoul má nějaký vytrčovací zmetkoidy na sobě, a tady to má taky nějaký vytrčovací zmetkoidy na sobě, jo? Nějaký super ghoul. Fajn. Ježiš, se nám válej po základně. OK, ale je to tady aspoň uklizenější, než to tady bylo před nějakou dobou. Do jistý míry. To má dobrý, ať zuří. A je to. Jo, nemůžeš otáhnout, viď? A jak to někdo udělá. Se otepluje, ne? Ne, nutně otepluje, ale že vidím právě, co je pod sněhem. Furt je ale minus 7. Je pravda, že nedávno bylo ještě minus 38, jo, takže... Jak se máš ty, Lacey, co? Ty by ses nemohla mít líp, hele. Ty si regulérně žiješ normálně svůj nejlepší život. Úplně zdravoučka, napopaná, spokojená. Tak to má být. OK, stavíme zadržovátko. Ono to na toho malýho zmetka asi nebude potřeba, jo, ale... Ono nebudeme mít jenom ty malý zmetky. OK, kašlete na automatické dveře, udělejte prostě normální dveře. Já vím. Může být, co mě je do toho, že se budou otevírat pomalejc. Jenom tý oceli by to chtělo víc, bando. Tady je hotovo, jo. Fej, ty nedělej ale na tom uranu. Ty dělej tady. To pak taky máme mít nějakou ocel, co? Je? Nějaká blíž? OK. je to zajímavý místo pro ní, ale proč ne? Bimbo se zabavuje. Je až normálně teďka ten klid je až nezvykem, hele. Když už nemusím jenom bojovat s těma zrůdojdama. Těmhle, ne, oni si staví sami, těm nejde nic přikázat, dobře. Máme 96 oceli. Kate, pojď. Udělej chlapíka. Lze zkoumat za 2 hodiny, hledáme se na to. Za 0,9 hodin, za 3 hodiny. Pojď se připravit, Zoe, hele. Hnedka nám to uděláš. Zálkáčkem v ruce. Je, můžeš. Fajn. Jsem rád, že už víme, jak ten anomalý výzkum pořádně funguje. Extrahuj bioferit přímo ze zajatých entit. Použij ho k výrobě zbraní a oděvů. OK, zajímavý. V nějakém tvarovači bioferitu. To nevím, co je. Je to tady? Není. OK. Tak to je něco, co budeme muset vykoumat. Jo, protože máme extrakci, ale potřebujeme tvarování. Oremika, ceremoniální kapuca. Pro ty, co uctívají Nicotu a jejího vůdce, OK. Kuše, která střílí šipky, které jsou potřený paralytickým biotoxinem. Malý poškození, ale omračuje nemechanoidní cíle. Zajímavý, velký cíle jsou odolnější vůči toxinu. A maska, jo. Provokace Nicoty, to známe až moc dobře. To známe až moc dobře. Pokročilé psychické rituály. Bioferitové zbraně, OK. Chceme tvarování bioferitu.
ať můžeme udělat ty světlice. Hnedka, Zoe, jak to budeš mít, tak prosím tě. Je? Ten byl taky 0,22, že jo? Obě ty entity, přestože jsou jiný, tak jsou 0,22, myslím. Potřebujeme víc entit, hele. Potřebujeme to tady rozšířit, bando. Potřebujeme zkoumat. Ale vypadá to, že ani ty pokročilé věci nestojí zas tak moc. 60 je zatím nejvíc. Což jako potrvá nějakou dobu, jo, ale... Působí to zvládnutelně. OK, bude potrubí mít, bude topení mít vodu? Bude. Dobře, máme to zastřešený, hele, možná nějaký světla by nebyly od věci, co? Po tom, co známe, že se v tady těch končinách děje. Může být. Nevím, nějakou elektriku se chytnou, ale to nějak vykoumáme. OK. Potřebná úroveň osvětlení 0%. Oni nepotřebují světlo, jo? OK, tím pádem. Stav růstu 21, rychlost růstu 0. Požadavek na světlo 0%. Dobře, no. Byli na 15, 24, no, tak rostou. Oni budou asi růst tím, jak papají mrtvolky, co? Tohle nepovede k ničemu špatnému, rozhodně ne. Tohle bude naprosto v pohodě, hele. Tak budete mít tady tmu, no, tmu a teplíčko. Hele, my bychom tím pádem měli... Hned jak se RimWorld uráčí. Co je tohle to? Je mrtvej? OK, toho nese skrep. Buniňáci, hele, hodíme s váma pokec, než odejdete a než vás sežere tady masy hrouda. Měli bychom rozšířit tohle to. A uděláme to takhle, jak to není krychle, jo? OK. Ať máme místo navíc těch plošin. Protože budeme potřebovat víc zmetků, hele. Tu. Nevím, co zajímavého pro nás boniňáci budou mít, nevím, co zajímavého máme, my pro boniňáky uvidíme, jo. Plastocel by nebyla úplně od věci, bando, mám-li být upřímnej. Fakt, jo. To jsou teda věci. Ježíš, můžete chvilku počkat, já s váma potřebuju obchodovat. Hulváti. Není tady dost žrádla. Simone, ty máš lovit, co děláš? Chrápeš. Boniňáci, serete mě. Okej. Vemte si 518 zvráceného masa, okej? Máte komponenty. Máte jich hodně. Já jsem chudej, ale... Dostanete kůži, jak už je tomu zvykem. Dostanete... Tříštivý granáty, omračující granáty. Dostanete nějaký trička, nějaký kilty. Dostanete nějaký čapky, které jsou stejně levné, takže mají mizernou kvalitu. Máme fedoru, jo, OK. Víte co, vemte si klobouky, nepotřebujeme tady žádný My Lady incely. 58, OK, to může být vaše. Rozhodně si vemte ty znečištěné věci. Ty batohy už by si někdo z našich měl rozebrat, sakra. Já vemte si ty bodky. Dejte mě komponenty. 30. Dejte mě 33 komponentů, boniňáci. Děkuju vám. Abuela, babička, OK. Kam se to lupli? Sem? No, kde jsou ty druhý? To už zdrhli? Ne, tady jsou, OK.
Hulk se na to vykašle, Tomber to má na háku, ten to zvládne. Hovězí maso, sami ho moc nemáme. Chcete nějaký ďáblovo vlákno? Tady máte nějaký ďáblovo vlákno. Tady máte nějaký bylinej přípravek. OK. Oblečení, OK, tak takhle. Asi bychom za těch 800 dolarů, co jsme teď získali, mohli koupit další komponenty, ale ať máme nějaký prachy taky do budoucna, jo? Když někdo konečně bude nabízet zatracenou plastocel nebo něco. Samozřejmě nepřej si mě, jestli zítra nebudeš lovit. Ani si mě nepřej, chlape. Kdo se hroutí? Hej, nikdo má jediný štěstí, zmetci. 21%, uvidíme. No to jsou teda věci. Tenhle ale umřel. Zajímavý. Zajímavý, tady máme 4 už, ale. OK. Rostou potvory jedny, co? Koukejte na něj, na holomka jednoho. Možná bychom se mohli dát opět do toho pěstování, co? A trošku to rozvinout sem takhle hezky dolů. To vypadá jako kdyby chodili sami, když je nosují ti roboti, protože ty přenese to přes ten bazén. Protože ti robůci po těma mrtvolama nejsou vidět. Interval útěku, 1,4 let, hajzlíci to jsou. 1,8 let, OK. By mě zajímalo, jestli to jde rychlejc. Extrahovat bioferit. Doktoři budou ze zadržované entity extrahovat bioferit. Tato metoda extrakce je sice jednoduchá, ale za to neúčinná. OK. Ale nezabije to tu entitu? Je moje otázka. Pojďme to zkusit. Dobře, tady se papá, tady se hoduje. Jo, je to něco jako extrakce orgánů. OK. Mysteriózní náklad. Vyextrahovaný bioferit. Této entitě byl chirurgicky odebrán bioferit. Ten se bude postupně obnovovat. OK. Takže tím pádem to je jasný. Bioferit je náš, OK? Kolik? Ani jsem neviděl, že by se ho někde měla kejt. Máme 3 ty úlomky, ty byly na tohle 100? Jo, OK, ty jsou na tady ty zadržovátka. Jo, tady je! 4 kousíčky. Když to s touhle zmetkou už máme 12. OK. Mysteriózní náklad, jo. Pokročilý komponent. Má podivný požadavek. Chce, aby si přijmul nějaký nespecifikovaný náklad. Když po něm chceš více detailů, tak se vyhýbá otázce. V jejím hlase je znít zoufalost. Já to udělám za 2 pokročilý. OK. Nevím, co si předtím představit, ale dobře. OK. Přišel nebo dorazil mysteriózní náklad. Připomíná tlustou, hrbolatou lidskou páteř, která je vyrobená z tmavého černého vylejvaného železa. Vypadá to jako, že je pokrytá temnou tekutinou. Při doteku se ta páteř vibruje a naštvaně se kroutí. Můžeš jí studovat na zadržovací platformě, jo? OK. Revenantní páteř. Tak hele. Doufám, že se páteř nebude snažit utíct. Jo? Hele, já přijmu nějaký studování. Rozmlať.
rozmlátit revenantní páteř a zabraň tak, aby se přeformovala do novýho revenanta. Co to znamená? Zajmi revenantní páteř. OK. A není to dostatečně bezpečný pro revenantní páteř, jo? Zajímavý. Skutku zajímavý. Tak hele. Rychle to postavte. Zatím ji doneste sem a pak ji okamžitě přendáme, jo? Tak revenantní páteř, jo? Rostomalá ikonka mimochodem. No, já si uvědomuji, já na to makám. OK. To není dobrý. To nejspíš nevěstí nic dobrýho, hele. 23, pomalu rostou zmetci, no. Ale fakt nevím, jestli to je teda... Ten má 21, neměl 24. Tenhle měl 24, OK. Jantar. Potřebujeme plasto celzou, jí ženská. Děče. Je? Úkol byl dokončen. Ona tu páteř nechce zpátky, nebo co? OK. Ona ho nechce zpátky, ona nám prostě dala entitu. Ha. Huh. OK. Zatím to není entita, ale je to část entity. OK, co vypadá jako, OK, tady to je nějaký humanoid, tohle by mohl být revenant. Tady to je nějaká plazící se svině, co by mohla být revenant. Tohle by mohly být revenanti, doufám, že jedno z tady toho není revenant. OK. Dobře. Může být. Nese někdo tu páteř? OK, už se tady neválí, Mona vímá, dobře. Hele. Tohle jsou i komponenty, co? Jeden. OK, to není zas tak hrozný. 8, 9, 10, 11. Stojí to 100 ocely, jo? Takže to je 1000 ocely, ale tak máme ty vrtačky k něčemu, no ne? OK, agrofertík pěstuje. To by možná chtělo dalšího terapistu robůtka, co? Tím pádem. Jak robůtku by to chtělo? To znamená, že bychom potřebovali další tady tu krabinu, která stojí 204. Uch. OK. Sleduju, že ta revenantní páteř... Okay. Sleduju, že ta revenantní páteř skončí, kde má skončit. Tohle se furt samo nezasepalo. Skolapsuje za nějakou dobu, ještě se tomu tak nestalo. OK. A... Potom, co Monav přidělala revenantní páteř na zadržovací platformu, se znovu revenant objevil. Když ho zabiješ, tak se revenantní tělo rozpustí, což za sebou zanechá jenom archotechnologickou páteř. Ha, OK, a vyroste z něj nový tělo, jo. Soumračník. OK. OK. Je to hubená postava povislý kůže, která je přetažená přes nemožně vysoký humanoidní útvar. Jméno soumračníka pochází z toho, jak hypnotizují každý večer noví lidi. Venkovský folklor je popisuje jako neviditelný přízraky, který zachytávají mysli hříšníků a ukládají je do živýho živoucího pekla. V tom příběhu se oběti můžou dostat k životu jenom tím, že uloví to stvoření, když spí a zabijou ho. Skrytý revenant může být odhalený disruptorzíma světlicema, výbušninama, EMP, pěnou nebo ohněm. Tak hele. Uděláme to následovně, jo? Tohle není dobrý, OK? Zmetka přenesem. A zmetka přenesem, vyžaduje 80. Okamžitě zároveň
Postavme tohle, ten inhibitor. Revenantní neviditelnost vymytí mozku, jsou nový výzkumy, jo. Okay. Prosím tě, Mona, mohla bys? Okay. 54, kolik potřebuje ale Šťourohrod? OK, tady to aspoň není napsaný červeně, takže tady to je dostačující, tady to dostačující není. Ten vyžaduje 80, tahle má 84, takže musíme postavit ten inhibitor. Jak často budeš utíkat teďka ty zmetku? Každý dva dny. Blíží se malá skupina tří potácících se mrtvol. Nelidská moc, která je oživuje, slábne, takže se jednoho dne zhroutí k zemi. Pokud se ti podaří jedno z nich odchytit, můžeš ho podrobit zkoumání, aby si získal nějaké anomální poznatky. Pokud je jinak necháš na pokoji, nemusí si tě vůbec všimnout. OK. Blood Duel. Blood Fuentes. Blood One. Hele, Bloudo, jdi. Kde je poblíž? Fej, pojď. Toast, pojď. OK, Monster Energy, pojď. Zároveň. Vy pojďte jako podpora, jo? Lomene, ty nemusíš, ty jsi zbytečnej. Kate, postav prosím tě tohle z toho. OK, už to děláš. Další, jo? Tak hele, Bloudo, jdi, takhle teda ne, jo? Tímhle jako já nesouhlasím. Proč? Proč byste něco takového dělali? Teď ho musím oživovat. Už aspoň vím, že to jde. Bože. Okej, ale ne tebe. Dobře. Moc se nám je nedaří zadržet ke zkoumání, teda koukám, co? Okej. Ale vypadl z nich úlomek, dobře. To bereme, hele. Fajn, kéž by všechny střety s těma entitama probíhaly takhle, co? Chudák Scrap? Co komu udělal, že si tohle zasloužil, to je hrozný. Okej, lidi, musíte přestat chodit tudy. To mě irituje extrémně, dobře. Takže potřebujeme na opravu. 25 oceli, okej. Okay. Neboj, Skrepe, budeš jako nové. Je? Rychle, prosím, jo. Za jak dlouho se pokusí utíct? Znalostní zisk 1,1, 1,1, 1,5, OK. Ježíš, vy jste ještě tady. Kristova noho, můžete vypadnout. Bože, kdo vás tady chce? Já teďka tady mám jiný starosti, OK? Aby mě neutek tady smrti hlavník, nebo jak se jmenuje, Parchant jeden. Já nemůžu věřit, že furt jsme ještě všechno... OK, OK, to jsou ty gulové. Nanosili jsme všechny tady ty hovada tam. Vypadá to, že jo? Ale že to trvalo teda, co? Je. Může být. Je. OK, jak to vypadá? Paráda. 84. Bude se snažit utíkat každých 49 dnů, hajzlík, jo? OK, ještě ho nemůžeme zkoumat. Tebe můžeme zkoumat za 20 hodin, tebe můžeme zkoumat za 22, tebe za 20. Můžeme z tebe ale extrahovat biofery, ty hajzlíku, víš to? Sipiš. Bioferit bude můj. Ještě nevím, co z něj přesně chci udělat, ale bude můj. Následující entity utekly. Šťourohrod a Soumračník, jo.
Tak hele. OK. Střílny zastavili Šťourohrota, nezastavili druhýho hajzla. Příště se končící Imperium může jít bodnout z jejich páteří. Ale Monster Energy, dej si voraz. Kde seš ty hajzle? Pojď po Kate, ty smrade. Když my nemáme ty speciální disruptorový. Jsme měli ty pěnový granáty a už jsou v hajzlu, jsme je prodali dávno. OK, tak on si tady bude někde oxidovat mezi náma, no. Máme novýho kamaráda. Sebranko, co jsou teda věci? Děkuji za pozornost, budu se těšit příště. Do té doby se mějte. Pa, pa.